Já se teďka vrátím k mému oblíbenému citátu. Nothing changes if nothing changes. Chci, abyste se sami sebe teďka zeptali, co potřebujete změnit a prostě to šli udělat. Pravdou je, že jakákoliv sebemenší změna nás motivuje k tomu, abychom udělali další změnu. Jde o to, že tahle ta malá změna změní tu vaši perspektivu. A pokud si zvyknete na to, že vlastně udělat tuhletu změnu bylo tak easy, tak vás to potom bude motivovat a budete cítit to nutkání měnit a měnit i ty další věci, které vám ve vašem životě nevyhovují. Doslova to vytvoří energii, která vám potom pomůže učinit ty další rozhodnutí a ty další důležitější kolikrát životní změny. Proto máme tak častokrát pocit, že když v našem životě dojde k nějaký velký změně, dám třeba osobní příklad rozchod, tak se nám roztříští celý svět a máme potřebu změnit všechny další věci, protože prostě nám to otevře ty oči, ale funguje to i obráceně. Pokud máte strach, pokud se dlouho odhledáváte k tomu změnit ve vašem životě něco velkého, tak začněte s těma malýma změnama. Prostě kupte si nový gauč nebo ho dejte na jinou stranu bytu, ukliďte si, rozstříďte si věci, dejte si nový prostěradlo, jakože maličkost. Změňte si vlasy, jděte ke kadeřnici, obarvěte se, ostříhejte se, udělejte nějakou změnu na vašem vzhledu. Stejně jako tyhle ty velký životní změny, které jsou často neplánované, nám změní úplně celý pohled na život, tak to jde využít i obráceně a začít slowly a začít z vlastní vůle.